Jdem se napít, Lichu, pojď. Jdem chlastat ty chlasty. Cože? No. Jdem kalit ty chlasty. Šulichu. Tady jsou chlasty, tady jsou chlasty. Nerozbi tady nic, běž si na hajzlu. Běž na záchod, vole, tam jsem Místečko. Ne, pojď chlastat, vole. Hele, je tady hodně skla, ty vole, takže se necítíš úplně. Hej, Růžo, ale teda, ne, Trojdo, pamatuješ se na místečku, ne, jak bylo na tom. Růžo, Páťo, já chci moje bejle, vole. brýle máš mě na stole. Jo. Kafe, uvaříš nám kafe? Růžo, místečko, ve 3 ráno prostě tam vožrali na mrtku, paříš lolko, jak spoješ, ty vole, on nemůže nic. Přijde z práce, když je stává. Uvař mě kafe, vole, do píču. Nedupej, vole, pod nás. Žádný jsme měli nechytí pes, ty vole. Abych jich tady vašku nosil, vole. Nejsem jich pes. Ale já chci, vole, své bejle, chápeš to? Tak se zvedni a tak kde mám? Brýle máš tam, kam se je odložil, teďka začni pátat. Dělej, zvedni se a pojď pít. Už jdu. Vypadí zapálovat. Jo, hloupej. A co myslíš? Či myslíš? Řekni nám, či myslíš? Ne, protože Martě pořád, jestli mám všechno, říkám, jo, máš všechno.